Dává tomu fest. To tam psali, že to, to tam psali, že to je pro velká a obří plemena. No, to ne. No tak, no oni, tak odsud, odsud. Víte dobrý Chelsea? Dáváš tomu záhul? Dobrá achilovka. No, jelikož je skoro půlka snězená, tak bych to viděla na 5 minut zábavy. Dáváš tomu? Dáváš tomu Chelsea? Nejsiš na závodech, víš to?